Tak zdravím se, vítám se, přátelové. Dneska asi nic závažného, já mám jenom změnu v akvárii. V akváriu. Podívejte, co se tam všechno hejbe. A jak se to krásně vyčistilo. Že? Nechtěl jsem politikařit, ale při tom, že se to krásně vyčistilo, už mi napadá zase milion přirovnání a synonymů. Tak co o tom akvárku? Že je průzračně čistý, a to teda nemám to sklo ještě úplně vyčištěný. Jsou tam dánie pruhovaný, nádherná rybka, hbitá, překrásná hejnová rybka, modro, s modrojemným třpitivým proužkem. A tohle to jsou perleťoví čichavci, taky překrásná rybka, taková jemná, taková citlivá, má ty chapadla, nebo ty, právě proto je to čichavec, protože má ty chápající tykadla. Pak jsem sem naházel ty ancitrusáky. No, Danio je nádherný. To je jak malý žralok roztomilej, ale trošku závojový ty ploutvičky. A přes závojový ploutvičky pyžamko pruhovaný. Ještě jsou tady krevetky, dva druhy. Tady je v rohu, ale si vám nějakou ukážu. Tohle to jsou ty kořeny umělý sice, ale jsou, je to dobrá věc, to je keramický. Tam právě se schovávají krevetky a tak, jo. I ten ancitrusák tam někdy zajede. Tohle jsou nějaký jehnědy, šišky z osiky. To jakoby vylepšuje vodu, protože vlastně aby jsme napodobili nepatrně přírodu, tak vlastně padá listí. Tady je třeba list z dubu. Padá listí i do potoka, do vody a mírně ji okyseluje a upravuje. Takže vlastně i to má jakýsi význam, zejména u mladého, nového akvária. Jo, protože mladé akvárium, co bych vám mohl povídat, to trvá pěkně dlouho, než se ta voda spraví teda. A je jakoby životaschopná. No, tady třeba jedna si zrovna šteluje. Není zrovna největší teda. Krevetka. Něco sebrala a chtěla sebrat i šneka. Vidíte, klepítkama bere šneka. Vidíte, jak se krmí? Ještě tady mám drobnější modrý krevetky a tyhle to jsou obrovský. Tyhle ty dorůstají až 7-8 cm. Tady tak je. A nehejbe se. Nic, já si nechám akvárium akváriem. Jsem rád, že to je čistěnký a že rostliny začínají růst a že rybičky se tam mají dobře. To je úplně křišťálový. Jak kdyby tam ta voda vůbec nebyla. Úplně křišťál. Takže tohle je spíš videjko jen takový na sklidněnou a možná na možná jako pauza na počítač, ale kámo.
spořič takzvaný. Našinec by řekl v televizi je hovno, tak lepší čumit do akvária, ne? No, rostliny tam jsou jen naházeny, ale jak už začínají kořenit a vylepšovat se, tak pak s nima budu muset něco udělat, nějak to jakoby uspořádat. Aby byly hezký. To bylo nějaký, aby to nebylo takovýhle mumraj, takovýhle prales divnej. Tak, kde je nějaká velká kreveta? Ještě byla někde veliká kreveta, nevidím. Možná zalezla do díry. Nic, já nebudu asi žvanit ti hloupě. Jen jsem vám chtěl ukázat akvárko. Že jak tady žvaní Mindy do akvária, tak ani se tam nehejbe, tak teď už se to trochu změnilo, ale teď už se to trochu vyčistilo. Nádherný to Dánia, že? Jemňouká rybka, hbitá, opravdu krásná. Nic, helejte, takže tohle to je, tuším, že je 16. března 2023, takže tohle to je spořič večerní. Světlo je jenom 7 W, což jsem rád, protože že dneska ty LED světýlka moc nežerou. Nicméně, když jsme měli levnou elektriku před x lety, tak ani to není tak dlouho, tak jsme v klidu mohli mít obyčejnou žárovku, že? 100 třeba a valit to. Takže jo, hleďte, moc nemám velice pozitivní zprávy, ale jsou nějaké pozitivní zprávy. Určitě musím říct, že jsem jakoby rád, že nějaký lidi se chytli za nos možná trošku, anebo to v nich bylo spíš a zavčasu překormidlovali zase tam, kde je to správný. Aspoň doufám teda. Což je v životě důležitý, přátelé, protože čím díl jsme ve špatné odbočce, tím déle se a těžce potom vracíme zpátky na ten milník. Tak jo, tak ještě tam dáme nějaké rybičky jindy, nebo někdy. I jsem v rámci bídy a ušetření přemýšlel o tom, že půjdu někde do Labe a chytnu ty, nevím, jestli jsou tady v řece Moravě, možná taky. Ale že bych koupit se dá taky, ale že bych chytil slunečnici pestrou. Nevím, jestli znáte slunečnici pestrou, ale to se nezadá s akvarijní rybou, to je barev tam a třpitu a nádherná ryba. Je to domestikovaný tady, přátelové, někde z Asie, mám pocit. Se sem dostala, nevím jak. Zřejmě jí, možná to lidi vyhazovali přemnožený z jezírek třeba i. A další metoda je taky, jelikož jsme technici, tak si umíme představit, že do lodí, a tam jede vzadu malinká jela modrá krevetka, ale úplně vzadu. A trošku na ní útočil, nevím kam zmizela teď, protože ona trošku ji chtěla sežrat, ale prchla, tak nevím kde je.
Tak kde jsem to skončil? Jenom chci říct, že do takzvaného balastu, což je nějaká vytěžovací, nebo jak bych to řekl, zatěžovací nádrž v lodi, že když třeba není naložená ta loď, tak se vyvažuje ta loď, aby se nepřevrátila, tak musí mít jakýsi ponor, jo? Minimální nějaký, aby nebyla vratká na moři, když jede prázdná. Tak se do balastu, do nádrží napouští voda. No a jestli, já nevím, někde v deltě řeky, někde kotví nějaký ty zámořské lodě třeba, tak je i na snadě, že naberou do balastu všelijaký živočichy, polomořské, ale spíš sladkovodní, protože jsme v deltě řeky, ve výpusti obrovské řeky, což se většinou jede do vnitrozemí ještě vždycky kousek v protiproudu nějaké obrovské řeky, třeba někde v té Asii, třeba v Číně, nebo kde, nevím, nebo i v Číně, ale spíš v Číně teda, a nebo někde tam, v Vietnamu, nebo kde. A najedou tam třeba i malý hejno těch slunečnic pestrých. To se schválně podívejte, jak vypadá slunečnice pestrá, já jsem to několikrát chytil i v Labi. A abych to dopověděl, tak potom se třeba dojede do Hamburku, do delty řeky Labe. A tam se ten balast vypustí, tím se ty živočichové z Asie dostanou do našeho Labe. A loď tam potom nabírá třeba nějaký tovar a jede zase někam jinam. A jelikož potřebuje nabrat hodně tovaru a nákladu, tak se musí balastu, tedy té vody vyvažovací v nádržích. No a tak se může taky dostat po technické stránce docela reálně slunečnice pestrá a jiný živočich do Labe. A potom třeba přes dymadla, nebo nevím jak, to už je docela horší teda, protože jsou všude jezy a tak dále, by proti proudu eventuálně se dostala až k nám tady, jo. A je to reálný, protože to zdymadlo se napouští a pak se zase vypouští, to znamená ta komora obrovská pro tu loď, takzvané zdymadlo, překonává třeba nějakých třeba 4-5 metrů věžkového rozdílu na jezu a tím, jak odevřete obrovský vrata, abyste vypustili zase loď, tak tam vlastně najedou ty ryby z toho Labe, pak to zavřete, pardon, pak zavřete ty vrata, čerpadla, nebo respektive čerpadla ne, ale z hora zase z horní hladiny se ta nádrž zase napustí a vyrovná se hladina vlastně s tou horní hladinou a takhle furt můžeme pokračovat ti a jak loď jede proti proudu, nějaká zauhlovací nebo nějaká ta říční už teda loď, ne zámořská, tak se nám s tou lodí v těch zdymadlech je schopná ta slunečnice pestrá dostat až třeba do Kolína, přátelové. Takže jo, já to ukončím, hele. Tohle je jenom mrkačka na akvárko, že je nádherně čistý. A jsou tam krásné rybičky a slunečnice pestrá by byla úplně super k akvarijní ryba zadarmo. Z Labe. Tak jo, čauky, jenom takový pozdrav. Vylepšený akvárko. Nic důležitýho. Tamhle vidím krevetku, ta je tmavě modrá až černá, ale je daleko, to vám neukážu. Jo, tam je. Tady je uprostřed. Ale je to daleko a moc to zvětšuju. Pár je tam modrých, no. A tady se perou dvě ty.
Oni se pak vybarví ještě do hnědá, to se jmenuje takzvaná krevetka čokoládová, jestli to znáte. Oni jsou ještě malí, teď jsou tak 4 cm. Teď jsou tak 4 cm a oni vyrostou, jak říkám, až třeba 8 cm. Takže to je normálně skoro poživatelný, jo? Je to sladkovodní, no je to poživatelný, to je kus masa už, 8 cm. To některé ty krevetky ani nemají, ty, co kupujete na jídlo. A jak říkám, je to prostě veliký, no, je to veliký a normálně i by se dalo říct opravdu, že to je i poživatelný, kdyby toho bylo hodně. Takže jo, já žádný poselství nějaký vážný nemám, přátelé, já jenom měl jsem předtím nějaký video, já jsem ho smazal radši, protože bylo takový dost ostrý, já jsem dost lámal hůl, řeknu to tady trochu, lámal jsem hůl nad lidmi, opět, nad čehuny, protože co se to, co jsme schopni vyprodukovat za vlastence a měl jsem takový jako nápady, že se na to vyprdnu a chtěl jsem vám taky připomenout, přátelé, že už jsem to říkal v nějakým tom videu, méně populárním, že nejsou důležitý majetky a baráky a ani nakonec ta zem, jo? Že prostě, když máte někoho rád a nebo děti máte, že jo, tak určitě by bylo lepší, kdyby bylo nejhůř je třeba i poslat pryč. To není žádná hanba. A jak už se říká, a toho mezi námi chybí hrozně moc, zejména právě v té naproti straně, tam to chybí hodně, tam je jenom sobeckost a vlastnictví a takový nějaký ubohý, řekněme, vlastnosti. Jo, myslím i třeba člověka, jakoby vlastnit a za každou cenu i pod razama si ho udržet nebo ho spíš vydírat, aby ani nemohl někam jinam, nejlépe si udělat ještě smlouvu na peníze, jo, nebo něco takového manželství. Tak chci říct protikladem tohohle všeho, nebo nějakým bohulibým, řekněme, hezkým citem, nebo jak to mám říct, nebo samozřejmostí by to mělo být. A pro mě to je samozřejmost, že když někoho miluju, tak prostě když chci, aby se měl dobře, aby byl šťastný, nebo aby byl, já nevím, se měl líp, nebo třeba tady je nebezpečí, nebo někde je nebezpečí, tak chci, aby přežil, tak ať už jsou to děti nebo vaše milovaná osoba, protějšek, tak samozřejmě rád budu klidně na druhé straně zeměkoule. A toho dotyčního klidně se vzdám, protože ho mám rád víc než sebe, tak samozřejmě bezmyšlenkovitě, bez mávnutí a bez mrknutí oka se ho vzdám, jen aby se měl dobře nebo aby přežil, že? Takže určitě bych řekl, že tyhle ty vlastnosti taky nám tenhle ten systém a na penězích závislý hodně ubral, no. Což jsou vlastně samozřejmosti právě těch lidí, kteří mají kulturu, kteří mají to srdce tam, náboženství a takové věci. Oni ty peníze nebo to přežití a ty majetky mají až třeba na několikátém dalším místě a tady to je jakási samozřejmost pro ně. Což u nás je čím dál toho míň a skoro musíte být s tímhle v tajnosti, nebo s citama, nebo s tím pravým, utíkat před lidmi a ne lid i do jiných zemí, jo. Protože prostě tady tomu pšenka nekvete, šťastnému životu a tomu pravému, jo. Tady se tomu lidi vysmívají, je to kýč, jo, a tak dále, a to už se blíží právě
té nacizující společnosti. No. Nebojím se těchto názvů, protože opravdu to tak je. Jo? To je nacizující společnost povýšených lidí, zákeřných, zlých, peníze, moc. To jsou hlavní jakoby táhla. No a samozřejmě paradoxně to dovede tu zemi do krachu, že jo? Protože to je samozřejmé. Tam není štěstí, tam není rozum, tam není rozvaha, ticho. Někdo moudrej říkal, že krásné věci vycházejí z ticha. Tím je myšleno vše, anebo jestli to mám vysvětlovat, což se někdy i zkazí, když to vysvětluje člověk. Mnoho věcí má být nevyřčeno, protože si ten člověk to na to má přijít sám a potom to má právě už na věky v sobě, protože si na to přišel sám jakoby. Ale řeknu to teda, že jak by to asi ten moudrý člověk myslel, když pěkné nebo krásné nebo ty pravé věci vychází z ticha. Myslí to právě zrovna tak, jak se toho dotýkám, že mnohdy je lepší mlčet a uvědomit si. Jo? A když má člověk prostor a čas a tu naladěnost být ticho, taky jsme říkali, když jsme byli mladí a zamilovaní, tak jsme říkali, že když někoho miluješ, tak s ním seš rád, i když je ticho, jo? Nebo jak to mám říct. Netřeba slov, takhle bych to řekl. Netřeba slov dokonce. Jo? Kde se musí moc omílat a tak dále a oblbovat. Opět zase. Materiál, keci, peníze, auta. Tak ve finále zjistíte, že ty nejkrásnější chvilky byly v té obyčejnosti, v tom tichu. Což je docela příhodné, ty ryby moc nemluví. Jenom v těch pocitech příjemných. V tom, že to je to pravé, že jste s tím pravým člověkem a že vám je hezky. Není vám líto času, nemusíte kecat, nemusíte přemýšlet. Takhle to asi ten moudrý člověk myslel, že prostě z toho ticha vychází ty nejhezčí věci, nejkrásnější. Jakmile si je musíš vydobít, ať už slovem nebo jakkoliv, tak už to není ono. Už ten svět ovlivňuješ, už ty lidi ovlivňuješ kolem sebe a už to nikdy nebude tak, jako by ten člověk na to přišel sám. Nic, já nebudu blbě žvanit. Ukončím to teda 16. března 2023 už a chtěl jsem se pochlubit, jaký mám rybičky. A chci říct, že vám přeju hodně ticha, aby z toho ticha vzešly jenom samý hezký věci. Příjemný. Čauky.